Prahakar Festival, Praha Letňany a moje druhá výstava Porsche Numbers, kde ústřední fotografií je Porsche týmu Wonka Racing pana Wonky. Vidíte ho i tam, když se na tu fotografii podíváte. A druhou ústřední fotografii na plátně, kterou dělali mládenci z Macroworldu, je samozřejmě homologáto hodinky. No a celou výstavu provází takový malý příběh, jak jsem vlastně kdysi začal fotit Porsche Numbers, vlastně Porsche Numbers 1 při 70. výročí značky Porsche, kdy jsem zde měl poprvé výstavu. No a od té doby se výstava rozrostla, respektive čísla Numbers Porsche se rozrostly, fotím je stále, jakmile se někde naskytne příležitost, okamžitě fotografuji značky Porsche. No a tady vidíte samozřejmě v barvách Republik Deutschland, vidíte další hlavní tři panely a samozřejmě některá ta auta, už jsem se tu dneska setkal s lidmi, kteří říkali, tyhle auta já znám, tyhle auta skoro všechny znám. No tak doufám, že fandové Porsche budou spokojeni a zítra v 10 hodin tady budu sedět nebo stát se svojí fotografickou knihou a doufám, že se mi tam pár lidí podepíše. Takže výstava je hotová, je hotovo, je hotovo, je hotovo, jak se zpívá v jedné písničce. Já jsem spokojen, děkuji samozřejmě pořadatelům Prahakar Festivalu, že mi umožnili zde vystavovat fotografie Porsche a jsem tomu velmi rád a doufám, že se to třeba za 5 let, budu-li živ a zdrav, dá-li Bůh, bude zase opakovat. Mějte se moc pěkně a přijďte na výstavu Prahakar Festival do haly 6, kde můžete tuto výstavu si projít a pokochat se značkou Porsche. Děkuji vám.